Hej, to nejde, to papírá, ty kurva. Ty čeho, kuce? Tak budu. Počkej, nám to veme, vole. Vy jste čurálci. Mrý, jak je to v kontejneru? Ahoj. To se říká šikana, našel si novej domov. Ale teď vás Ty jsi na to dělal rádo. Nemáme to jenom vráceně. A teď nás nemá rád? Pojď, se vrátíme ještě. Ne, ty si čurál, to je úplně. Ne, já trpím za těma, ne. Jo, to víš, jo, ty simulante. No my taky, hele. To si No, nedělej. tak vy tu nejste, vole. To je taková krása, popelnice, a vy tam nastěhujete. Už ti byla klaustofobie. No, tak to jo. Ale to jdeš tak doprava, abych to mohl otevřít. Jo, jdem, pojď doprava. Pojď, uvidíš se mu, ať to otevře. No já tam nestojím. Jako, vole, že by tobě převrátili. Ne, my to šli doprava, my tě neslyšíme. Už to asi neunesem, vidíš. Ty, že něco neuneseš, ty Rambo. No, jak jsem běhal, ten zával, že to je strašně unavený, tam to šlo dobře. Kdybych to věděl, že to tam dáte, tak to budu bránit a dostanete domů. Ale, tomu neotevřím. Buď rád, máš to číslo. Jo. Víš se, jak často se dostají do knihovny? Ty vole, přetočka na druhou stranu, už mě to tu do piči kurva nebaví, vole. Cíko si tu dát nemůžu, vole. Můžeš. No, můžem, vole. Akorát uhodíš. Kurva, vole! Já nemám rád vězení. Pojď se podívat. Vířátko. Kdyby se tam jezdí, tak vám vynadám. Zalezeš? To se vám makruje za zavřenýho zvířátko. No, tady taky, pojď na pivo, pojď. No vy čuráci, kam jdete, já vás zabiju, vole. Pojď taky, na pivo, Kurva, přetoč zpátky, tak jdeš. Tak já si přetočím, vole. Já mám do piči, já si No máš smůlu, vole. Musíš si říct Pepovi, musíš prosit. Dělej, kurva, přetoč to, ty nezvedeš kontejner. No, já si zvednu, vole, když máš 80 kg, vole. Já ti pomůžu, vole. No, jak, vole? On je tam šibá, dělej to, zvedni se, nebo tu nebaví. No Čiva tě asi těžko zvedne, vole. Dělej to. Čivo, už to za pár kilo, ty vole. Neblázni. Ještě Barty, dělej. Ty už tam taky není. Dělej, Barty. Mrtko! Ale my nemůžeme, Pepa nám to zakázal, vole. No, ty vole, nás tam šupne taky, vole. Kdo? Pepa nás tam šupne taky, vole, a co pak, vole? Ale já vás zbiju až do vodu. Ty vole. To. Co jsi říkal? Dělej, přetoč to. Ale ty nevylezeš, vole. Nemám rád, vole. Na druhou. Chtěl trošku Kam to chci si doplat? Ty vole, bachy, já tě slyším, ty mrtko. Hele, já bych ho přetočil úplně, já se nedostane vůbec. Kam, ty vole? To nejde. Tak já musím si... Ty vole, já vás zabiju. Tak pecka, no. Sobotní večer strávený v kontejneru. Počkej, puso. To nejde, to musíme... No, Tak ho puste, jo. no, ten nebyl... Co děláš, že byl, že se vrátit, ne? Jo, to dělej. Jo, tak dělej. Počkej, usilovce, točí. Takhle, tak. Tak pojď, dělej. A teď, Baky, pojď. Hele. Hledej. Medík vylejzal z kontejneru, ty vole.